Bose, Počkej, tak za tady, chvilku, jo. stojte na místě. Ne, tady je voda. Aha, no dobře. Vím, že jsem zabil, vím, dobře, že jsem tak přešel počkejte, tady, až vylezete z té vody. Tady ten level, ale tady ten už jsem nepřešel. Já jsem se nedostal. Hele, zombíci. Dobře, kašlete na to. Chtěl jsem zkontrolovat, jestli se to nahrává, ale tak. Já jsem tam původně chtěl hodit dymník. Budeme tomu věřit. Nikdo se tady schovával za rohem. Myslel si, jak nic toho nikdo nevidí. Ten bez si tam teď vystřelíš, tak jsem a my dolů? Já tam jdu. Já bych to je to. Asi jo. Jsem ti tam. No tak. Nechcu. Jú, pavouček. Není pavouček. Hodně pavoučku, au. Ty vole. No, au. Já bych ty pavouky, sorry. Au, 11, 10, 9, 8, 7. To je šanky pece. Mám jeden bod zdraví lidi, jeden bod zdraví, dejte mi cokoliv. Jako, jak ti můžeme něco dát? Ty vole, málem jsem tě zapálil. No ne. Tak střílem potom pavoukovi. Takže jsem úplně bez. Tady jste zabil sám nich. Hele, tady je ten. Tady je to. Noči mu říct Elm Street. Kde? Tady. Pojďte se, tady to. To je Mickey, no a ten klub. To je ten Freddy Krueger. Krueger, jak se jmenuje. Krueger. Já nemám pro koho nic. Tyve, řasni. Aj. Ojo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 j
Já jsem do těch dveří nelezl. Jako, já vím, že tam byly, že jo, takový ty železný, ale jsem do nich nelezl. To tady ještě toho. A, teď jsem tě našel. Super, tak pojď sem. To bude pavouk, no, chodem. Au, vole, to tak o mě střílí. A ne. Ne, tamhle je mních, ty vole. Pavouk, mrtvej, kde kam jsi zmizel? Nevím, jsem ještě nechal, protože... Počkáme na Bartuchu, jestli to tam vystřílí. Jo, kde jste, Adi, tady. No, tam nahoře nic není. Já jsem tam nebyl úplně. Právě proto říkám, počkáme na tebe. Já zase nechci pokračovat dál. Tady jsou dveře, kam to vede? Nevím, tyhle levely už jsou docela rozsáhlý. Já tady vražím, ní. Jo, no, bohužel. Pojď se vrátit zpátky, tempe. Dobře, vrátím se zpátky, tady nějaký vodopád. No, to je tady zpátky. Jo. Jo, tady jsem skončil, tady, no ne, já nevím, je tady někdo, něco? Kde jsi tam, tady! Já jsem za tebou. Tady něco je, tyjo, to jsem si ani nevšiml. Tak budu je vidět ten vchod. Jo, no, tady je voodoo, to si dáš prdel. No tak tady tam, kde jsem... Darko, jo. Tam, kde jsem byl já. A Bartucha, kde jsi ty zase? Nevím, pa. Já bych měl čekat asi na vás, že jo? No, jako... Ty vole, Bartucha, tady... kde seš, sakra? Nebo ne, tam u těch mníchů, ne, zase, ty vole. Jo, někde nahoře. Jdeme za ním, ty vole. Jo, jo. Říkám, to jsem měl zůstat. Jam. To je pom. No jasně, že je tady. Jedním tlačítkem je sakra. Ty vole, Bartucha. No, tady jsou čokny. Čokny nemám rád, skrty tlačítkem je... Dobrý. Je Tesla. Ale skrz ty mříže, kde jsou čokny, se dají házet dynamity. Pojďte sem, přátelé. A kde jsi ty? Bandy čoků. Jo, tamhle už je vidím. Takže já jsem je tady. Stranu. Svíně nesmrtelných cipů. Ne, pozor. Pachá, mám to. Jo, voodoodle, dobře, kůží. Pík. A hořím, kurva, hajzu. U ní. Tam už jsou mrtví? Ne, dobrý, už ji nepoužívej. On mě zapálil sám. Je po něm, sundal jsem ho. Hezký, ale mě si taky málem sundal, jako. Jo, ještě, tak to sorry. Ještě tak dvakrát, třikrát, to už bych tam nějaký za sebou s tou vůbec. Mě zapálil safra, hajzu. A ty si zase kam běžel, ty vole, máme počkat, ne? Já jsem byl taky u těch čoklů, akorát někde. No, úplně někde jinde, prosím tě, tak stůj na místě, ty vole. Jsi teď na začátku, tak já nějak doběhnu s bydlama. Dobře, tempe jdeme úplně tady dolů skoč. Počkáme na něj.
A nevrátí nás to do toho? No vrátí, no, tak se vyskočí, je, to je bude. Něco zabilo. Jsem zapal. Psi tam byli, víš? Tam byli psi nahoře. Jo, ano, já jsem je pomylil. Protože jsem běžel za Bartuchou. Aha. Bartucha tady. Stůj na místě, počkáme na tempa. Bartucha, kam se běžel? Kde jsi? Já tě nevidím. Hadi! Já tady jsi. Počkáme tady u toho vodopadu na tempa. No jo. To by nějakou zbraň mám, vidím. Jo, do. A tady brokovnice, fajn. Jsem potřeboval. Kde, taky potřeboval. Jde, tam je, tak tam jak je, to je ta kruhová mikina, či co to je. Jo, to je tady nahoře. No tady. Ne, tady kecám, tady dole. No, co s tady dole, jasně. Tempa, kde jsi ty? Se budu držet toho člověka za nevím. Ježišmarja, když jsem znovu vešel jsem na začátku, to prdele. Tak byl ten kruh, víš. Tady, dobrý, jdeme. Já mám jenom 17 životů, tak jako, že vám beru ty, jo. Co je v té vodě? No dobře, já tam nejdu. Sakra! Je, já měl 17 životů, vlastně jsem tam mrt jedna rána, mám 5. No já mám těch 385. To bylo life. Ty hajzle, počkej, ty jsi za... Co? Jo. Mám je life seed? Kurva, brat. A je mrtvej ten nich? Jo. Vypadal, když jsem naposledy se díval na půl. Jo, už je tady life seed. Oh, 105. Tam ne, Bartucha. Tady. Tady je ten čokl. Ojojoj. Ojojoj. Hele, tady je voda, kdybys nahoru chytnul, ale ta voda má takový rychlej proud. No, to mi nepomohl minule. Co, ten zase umřel, nebo co? Ne, já se zase tím žiju. Ale minule jsem na to zdechl, protože mi zapálil ten čokl, skočil jsem do vody a bylo mi toho hodnopatný. Ale to je další brokovník. Kam vede ta voda? I'm curious. Really curious. Kdo designoval tady ty levely? Nějaký designer. Představ si to. Ty vole. Co jít dolů do té vody? Asi tam budeme muset jít. No, musíme jako tím proudem, že tady. Teda, koukali jste, co vede sem dolů? No, to jo, je... A tam jsou mříže. To je mříž, tam musíme jednou byli tam dole. Jo. To je jako, vydeš zase ty jsi šel do té vody? Nešel, já vůbec nevím, kterou vodu totiž myslíš. Tady, ježíš, tady! Tady je voda, podívej. Aha, tak vody jsem si vůbec nevím, ne? Opla dolů, bacha. Fuj. Aj, luň. Oj, oj! Ty vole. Dynamit s TNTčkem. Mám 34 životů. Já jsem zabil. Nahoru se vyskočit nedá, asi musím sem dolů. Musíme to odplout. Tady se ty dveře otevřít nedá. To se mi to buglo, nebo mám? Kde je báječná zbohání? Báječná zbohání. Hele, mě se před chvílí bugla hra. Sice jsem teď omylem hnul s inventářem, ale já jsem celou dobu měl ještě ten obleček na sobě. No kam teď, ty vole? Dobrá otázka. Tady něco bude. Je. Tady jsou dveře. Tak se otevřít? Nedaj. To nevadí, hlavně že tam jsou. Všechno ostatní je tady Mastercard. Jak se dostat ven teď? Jako jeden z nás se může dostat ven tak, že tady bude další poskakovat. Jo, okay, tady, tady, hele, tady. Tady se dá vystoupit, ano, už jsem ano. Za tebou. Počkej, jo, já jsem ven. Tady je čudl na konci, já ho kliknu. Jo, jasně, tam jsme měli vyskočit a to, zmaší to? To zmaší to. Jo. Někde se něco otevřelo, jo, ty dveře asi. Jo. Jo, otevřeli se ty dveře tady. A tady? Kde seš? Pod tou vodou, už jsem mrtvej. O, oh, ty vole. Mám jenom vidle. Hoří to pod vodou. Hoří, pomůže. Hoří ti koule. Šalalalala. Wow, to je vlastní skladba. Kam jsem se to dostal? Je, hele, já jsem u vás. Ani nevím. Já to znám. Tady to znám, tady jsem to... Tady normálně... Jsem jednou vlezl tamhle dovnitř, myslím, tam to vede dál a nemohl jsem se vrátit zpátky, ale nevěděl jsem potom dál kam jít, ale je to možná pokračit. Já jsem se dostal buchvíkám.
Ale chůzujete tam? Ale by se to mohli zkrátit hodně dobře. Bartukovi se tam podívat, tam jsem se díval. Čijete ten krb nebo co? No, to jsme mohli přijít semka krbem. To jsme mohli hodně si zkrátit. Aha, vidíš, že já jsem se na to nespomněl. No tady dole, kde seš ty fuzi? Jo, kde? Aha. Tady, pojď za mnou. Tady nahoru a tam se podívej vlevo. Tam se mohli, moje projít. Aha, mě nenapadlo líst do toho ohně, že jo? Mě to napadlo a já ti jsem to nedělal, protože jsem měl málo... Tam to vede dolů a doprava. No, ale nevím, tady, tohle, tady to vede do prdele. Ale nevím, dal jsem se nemohl dostat zpátky, do tom tomu, jak se tady skvěle plave. Jak ses nemohl dostat zpátky? Jakože zpátky. Jsem na druhé straně, vystupuju ve... No, jenže tady nic není. Právě. Já jsem pak nevěděl odtud, jestli to někde vede tady odtud někde dál, nebo... Ježišmarja, tady je nepřáda, kurva. To se do mě, chcípněte. Ty vole, vy používáte tu lifeleach. Akorát někdo chytne. Dobrý. Komu se líbí, jak můžou lidi chytnout pod vodou. Tady je napálm. Jako napálím. Napálm mě dostanu, kukus. A co tady tady, no? Teď tady nevím. Jako ono se dá jít zpátky. Já nevím, co ty máš za problém s tím nedostat se zpátky. Ne, jakože já jsem nemohl vyskočit z té vody, když jsem šel zpátky, jsem to hrál sám jenom tak. Já taky sice teď nemůžu z té vody vyskočit, ale po chvilkách zkoušení vyskočí. Kde jste? Já jsem to zkoušel po hodiny. To je zvláštní, před chvílí jsem mám přece vyskočil, abych se podíval na ty kamna. Na ten kotel. Já vím, ale jenom říkám, že to je podřečen stále. Jako ono je to tady hodně zvláštní tady vyskočit, no. Ale povedlo se dokonce. No vidíš, ale... to by se to povedlo. Hele, tady je něco. Ne, nebo ne, o to jsme připluli. Proč já to nemůžu vyskočit? No, vidíš, ježíš, já jsem ale mě to šlo před chvílí, když jsem vyskočil se podívat za vám. Ale... Jo, už. A mi to nešlo, když jsem hrál. Kde přesně stojí, to jak to bude ten mluvit, to je bude nadávat. Ježíš, zase ten se ztratil. Ten P vrací úplně zpátky, odkud jsme přišli. No tam jsem teď běl, jsem vás, tam víš, jak jsi byl toho sloupový pod vodou. Asi si tam nebyl, ten P. Jsi v té vodě, nebo kde jsi? Ano, jsem v té vodě. Kde v té vodě? No, chtěl jsem dělat vrát tomu jsou sloupový, ale jako... My tady stojíme s Bartuchou, jako... Čekáme. Kde přesně čekáte? Jako já... Úplně zpátky jsme se vrátili. Jo, úplně zpátky, dobře. Ty vole, a kam jinam, když a říkám tady, zpátky. Za Bartuchou. Pozor, tu je napětí. A nevyskočil jsem. Up. A už. Teď tam bude půl hodiny skákat, počkat, na to se podívám. Mabej, kurva. Zkus vyskočit a zmášnu čipku dopředu. No co myslíš, že se snažím? No nedržet jí, skočit a zmášnu čipku dopředu. Vypadá vtipně, jak tam jenom skáče z té vody nahoru. Nebo se zkus jakoby rozběhnout v té vodě, narazit proti té stěně, ale než narazíš, tak vyskočit. Počka, s vámi zkusím, jestli se mi to povede. Já jsem tady, stačilo to si do té stěny. Ne, nestačilo, dívej. Teď to udělám na první pokus, když se mi to povede. Když se ti to povede. Dobře, no, tak na druhý. Nepovede. Kurva, drát, tak na třetí. Na druhý, teď se mu to nedaří vůbec jako mě, to je dobré. To si dělám já. Obsáhit se. To je zvláštní, před chvílí se mi to povedlo. Jdem flambovat? A, vidíš. Rupane. Můžete. A, tak. Budu riskovat, já vás znám, vypadá. Hlavně tempa znám. Kudy? Nevím. Já taky ne. To jsme ve třetím levelu, já už nevíme kam. A tak možná, že ty další budou jednodušší. Já jsem si tím jistý. Počkej, ono se dá projít tím ohněm a ono tě to nezapálí? Zapálí? Jde jako zranění asi, ale... Mě to nezranilo. Aha, mě taky ne, dobrý. To je. Oheň, který nepálí. Poctivý ho tu přece nic nepálí. Jo, poctivý ho. Tak to by to tempa měla pořádně spálit, ale... To by tohle to mělo sežehnout, ty ani mi nemrk.
děláš, Dylina? A neskočíš. Mám kraviny. A kde jste teď? Venku, au. Já jsem se říct, že nemůžu si náhodně střelit. No hele, sem jste šli, pánové. Asi ne. Máš, kde seš? Já jsem vás zase ztratil. Ups. Já ještě tam vystřelil tu raketu, on mi tam běhne. Já jsem ještě ten Caleb. A tak pěkně se smál. Tam pak kde jsi? Na začátku hry, úplně bez zbraní. Skvělý, ty vole, děkuji. Tak to pospíráš. Hele, ale já mám taky jenom raketomet, jo. Nepospírám. Jak to, že ne, když zbraní se tady válí pomalý. Jo, ale musel bych to všechno úplně všechno obejít při tom na začátku. A že já jsem to musel obcházet, když jste mě zabili. Asi tě zabil. No, ano. Vidím modrý kalhoty. Kde jsi? Já jsem tam, kde jsi ten chcípnul. No a kde ten chcípnul? Počkej, já jdu za ním, on to ví. No dobrý, já už asi vím, kde jsem. O, do prdele, psi! To střel je. Chcípni. Chcípni za to, když si to... Já mám elektřinu. Thompson. Já mám elektřinu. Všechny možný dynamity. Pojďte, o, dobře, ten. Ty vole, já chcípnu zas, to není možný. Já. Ale dobře. A kde je? Kde jste? Já potřebuji lepší zbraně do prdele než Thompson. Tady. Tady. Počkáme tady na tempo, Bartucha. Jo. To bude hodně dlouho čekání, protože jestli já si vybrat zbraně. Mě to nevadí, to video už má. Ty ve Bartucha. Co? Kam jsem sejmul? To jsem chtěl vidět. Já jsem tam střílel jenom se. Aha, škoda. Pif. Bum. Pif. Kabuuu. Ne, neháš to. Neháš to na mě. Neháš to na mě. Hajzle. To je hajzle. Aaaa, oba do té vody. Dobrý, musíme zase z té vody ven. To bylo dobrý, jak nás to odhodilo. Počkej, teď to vyskočím na první pokus, jako teď už musím. Já už taky vím, jak na to. Schválně, jestli se mi to povede. Jo, hehehe, vyskačil jsem. Musíš se jakoby rozběhnout proti té vodě, no. Počkej na mě. Počkej na mě. Tak, kam tady ti jsem? Pro věci, tak. Tempe, už máš nějaké věci? Bartucha, kde jsi? Tady. Kde tady? Tady myslím, že za tebou. Já jsem na začátku levelu. Aha, tak tady jsem viděl něčí nohy a to byl asi ten. Nebo mních. Ne, mníši jsou mrtví. No právě. Já jdu na začátek levelu. Tady. Asi. Jo, tak počkáme na tempo. Mám štít tuto, no. Dance party. Ne, světlice, ne, broky. Jdem. Pojďte, lami, to je rush. Jdu za mnou, barván. Přesně. Kam máme jít? No je tady, určitě. No samozřejmě, že jsem. Juuu, skluzavka. Tam nejdu ještě. Jak se rozletěl hned, to křídlo. Oj, stojnovej. Jako střílej tím do mě, tempe, střílej, ano. Mě máš tady do cesty. Ano, dobrý nápad, ano. Výborně. Počkej, ty, kde jsi mi teďkom dostal do cesty, nebo... No te dostal, no, ty jsi mě střílel, ty to, totiž má takový rozptyl, já jsem stál vedle tebe, co nej. Kde jsi ten, kde je ten sráč, Gargoylovská? Tady je. Ne, nestřílej, tempe. Ty jsi idiot, opravdu. Au, blbečku! No, děkuju ti moc, ty vole. To je debil, může... opravdu. Ne, schodil mě dolů, vole. Nezhodil ne, vůbec. Použil si vůdu dole, já jsem sletěl dolů, protože jsem skákal, víš. Hlavně, že ji musíš používat, vole. A do prdele. Hele. Teď si tam cipni, no. Počkej, až přijdu s tou vůdu dolů.
schválně, trefím ho či netrefím? Tref ho, ty vole, za mě jenom třikrát. Mě trefí z něj. Přísahám bohu, že nemám žádnou lékárničku, nějaká by se mi docela hodila. Vypadaj, ty tady vítaj, vole. Kam jdeš, Bartucha? Nic, jsem krásně jenom dělám si tady jsou nějaký věci. Já chci taky ten, tu kládu divnou. S tím tam poměr pořád střídy, ale tady nic není. Kurva, já jsem spočil do toho. Au, 4%, kurva. Já jsem spadl.